Thank you.
Původně jsem měl v plánu natočit video Česko versus Polsko, jenže to bychom neměli šanci, a tak jsem nám přizval na pomoc bratry Slováky. Ve videu je místo jen na dva státy, a tak místo toho, abych rozepisoval statistiky obou zemí, také jsem se rozhodl nás opět spojit do Československa. Naše šance by se ovšem moc nezvýšila, ani pokud bychom se spojili se Slováky, jelikož Poláci mají opravdu silnou a moderní armádu. Například co se týče počtu tanků, tak jim nemůže žádná evropská země mimo Rusko konkurovat. A navíc pořád by bylo Polsko dvakrát větší. Poláci se holt poučili z druhé světové války.